Dobrý den. Dnes budeme pokračovat v kapitole o rusky psané realistické literatuře a podíváme se na dalšího autora, kterým bude Lev Nikolájevič Tolstoj. Zase pro nás platí, že si nebudeme pamatovat žádná přesná životopisná data. Pro zajímavost je máme v učebnici, takže rok narození 1828, zemřel v roce 1910 a pro nás může být zajímavé, že se setkal s naším prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. Abyste si aspoň trošku dokázali časově zařadit, jak osobnosti v jaké době žili a třeba kdo s kým se ve skutečnosti mohl potkat. Lev Nikolájevič Tolstoj se narodil v Jasné Poljaně. Tady to místo bude důležité, protože jeho rodiště se později stane místem jeho působení. On tam ale dlouho nežil, protože mu brzy zemřela matka a s otcem potom se odstěhovali do Moskvy, kde studoval. Lev Nikolájevič Tolstoj pocházel ze staré ruské šlechtické rodiny, takže zase pro jeho tvorbu bude důležité prostředí, kde vyrůstal a které znal. Důležité bude také to, že třeba sám se účastnil jako voják nějakých vojenských bitev, nějakých válek. A také to bude mít velký vliv potom na jeho pozdější názor, který si utvoří a na jeho myšlenky a vůbec celou životní filozofii. Tolstého známe především jako spisovatele, především jako autora románů, ale jeho záběr byl velice široký, protože působil také jako jakýsi reformátor a kritik ruské společnosti. Nejenom společnosti, ale také církve, soudnictví, vězeňství a vůbec celé společnosti a jejího rozvrstvení na velmi bohatou skupinu lidí a potom na ty nejubožejší mužiky a vůbec tu nejchudší společnost. On toto pociťoval jako velkou křivdu a potom v pozdějších letech jeho života nebo ve svých pozdějších letech se snažil o to nějakým způsobem tady tu obrovskou nespravedlnost napravit, ale samozřejmě jednomu člověku se něco takového podařit nemohlo, přestože na tom pracoval a snažil se i sám přispět k tomu, aby se mu podařilo aspoň třeba některým lidem těm jejich ubohý život zlepšit. Takže Lev Nikolájevič Tolstoj, ruský spisovatel, reformátor, dál se nazývá také jako vizionář, protože měl opravdu velmi zajímavé myšlenky, velmi zajímavou filozofii, kterou se snažil prosadit, ale ne vždycky byl úplně pochopený. Když jsem mluvila o jeho světonázoru, o tom, že kritizoval ruskou společnost, která byla rozvrstvená na ty nejubožejší nevolníky a potom na tu velmi bohatou ruskou smetánku, na ty staré šlechtické rodiny, tak bych ještě ráda zmínila to, že on se později do té Jasné Poljany vrátil a tam se snažil přemýšlet o tom, jakým způsobem by bylo možné tady tu situaci ve společnosti zlepšit. A vymýšlel takové věci, jako třeba rozdat svůj majetek nevolníkům a potom třeba předpokládal, že by se jejich postavení nějakým způsobem zlepšilo. Tady ten motiv třeba použil ve svém románu Vzkříšení, ale bylo z toho vidět, že ani ti sami nevolníci nevěděli, co si s tou půdou počít, nevěděli, co mají dělat s tím, když náhle získají nějaký majetek, když doposud vůbec nic neměli. Další takovou možností, která pro něj představovala zlepšení situace těch nevolníků, bylo vzdělání. Takže se rozhodl, že založí v tom svém rodišti v Jasné Poljaně školu, do které budou chodit děti těch nevolníků. Sám tam vyučoval, napsal pro ně i slabikář. Ale zase se to nesetkalo s úplným pochopením, protože samotní mužici nechápali, k čemu jim to vzdělání bude
A ostatní lidé, třeba ze stejné společenské vrstvy, jako byl Tolstoj, se ho začali stranit, protože se jim zdálo, že je to podivín, který má velmi neobvyklé a divné názory. Takže Tolstoj s těmi svými názory zůstal, dalo by se říct, osamocený. Navíc třeba si nebral servítky a kritizoval církev. Pravoslavnou církev kritizoval hlavně proto, že se mu zdálo, že je velmi násilnická a že některé svoje názory prosazuje násilím, protože samotný Tolstoj byl velkým odpůrcem násilí. Veškerých válek, veškerých bojů a jakéhokoliv násilí, a to i v případě, že se pouze bráníme. I v případě, že použijeme násilí pro svoji sebeobranu, tak pro Tolstého něco takového bylo nepřípustné. Takže některé jeho názory se zdály jeho současníkům velmi podivné a netradiční, takže velmi brzy začali Tolstého považovat za jakéhosi podivína, který žije ve svém světě a který svoje názory vlastně do praxe nikdy pořádně nemůže uvést. Takže všechno tady to zase mělo vliv na jeho tvorbu, na to, jaké příběhy, jaké názory, jaké hrdiny vytváří, co do těch svých románů vkládá. A tohle všechno my tam najdeme. Najdeme tam kritiku té staré ruské bohaté společnosti. Najdeme v románech kritiku rozvrstvení ruské společnosti, na tu menšinu, která je velmi bohatá, a na ten zbytek, který nemá vůbec nic. Najdeme tam kritiku válek, najdeme tam kritiku násilí, vězeňství, ruské byrokracie, najdeme tam třeba i ten vězeňský systém, to jsem možná říkala, ale hlavně jsem chtěla říct, že tam najdeme kritiku pokrytectví právě v té společnosti bohatých rodin, těch starých šlechtických rodin, které byly velmi konzervativní a které trvaly a lpěly na jakémsi vnějším zdání toho, že je všechno v pořádku, přestože uvnitř nic v pořádku nebylo. A třeba v románu Anna Karenina je toto velmi krásně vidět, jakýsi střet mezi tím konzervativním, co by se mělo, a mezi tím, co by člověk chtěl, aby byl v životě šťastný. Takže toto všechno jsou motivy, které Lev Nikolájevič Tolstoj ve svém díle zpracovává, co se tam objevuje a co tím svým takovým ostrým, kritickým, realistickým vidění ve svých románech zachycuje. Všechna díla Lva Nikolájeviče Tolstého mají velmi čtivé, napínavé, zajímavé příběhy, mají krásně vykreslené postavy, které velmi hezky dávají najevo v některých případech, jaké názory Lev Nikolájevič Tolstoj měl, anebo naopak postavy, které zase vykreslil jako přesný opak toho, co on sám si myslí. Nevýhodou pro dnešního čtenáře ale může být, že ty romány jsou velmi rozsáhlé, třeba Vojna a mír má několik dílů, Anna Karenina má kolem 400 stran. Já tady mám knihu Vzkříšení, která je možná z nich taková nejútlejší. A zase, pokud čtenář překoná prvních pár stránek, než se začne do děje, tak to možná trochu trvá, ale potom je to napsáno velmi svižně a napínavě. A myslím si, že i dneska byste si někteří z vás našli u Tolstého knihu, která se vám bude líbit a která vás zaujme. Myslím si, že v nabídce v kánonu ve školním máme zrovna Annu Kareninu, ale myslím si, že až uvidíte, jak je ta kniha tlustá, tak řada z vás se rozmyslí, že ji číst nechce, ale je to velká škoda. Aktuálně jsem vás upozorňovala na dramatizaci tohoto románu na Českém rozhlase Vltava, takže pokud ještě pár dní bude k dispozici, tak si můžete ten román poslechnout aspoň v té dramatizované audioverzi, abyste se s Tolstým seznámili aspoň tímto způsobem. V naší učebnici máme víc rozebrané romány dva, je to Anna Karenina a Vzkříšení. Já bych ale začala románem Vojna a mír, protože
téma a doba, kdy se odehrává, se přímo dotýká tady našeho regionu, protože víme, že začátkem 19. století probíhaly napoleonské války a víme, že u Slavkova proběhla slavná bitva, které se zúčastnil Napoleon. A právě Napoleon je jednou z postav skutečných, která se objevuje tady v tom románu Vojna a mír. Napoleon ale není hlavní postavou důležitou, je tam pouze postavou vedlejší, která samozřejmě rozehrává události evropské toho přelomu 18. a 19. století, ale jsou tam jiné postavy, které budou velmi důležité. Já zmíním aspoň jejich jména pro případ, že by se objevily třeba v didaktickém testu, protože Tolstého máme v seznamu Cermatu a může se stát, že některé jeho dílo se v didaktickém testu objeví. Takže určitě, co se týče románu Vojna a mír, tak bych vám doporučila zapsat si jméno Andrej Bolkonský, což je jedna z hlavních postav. A potom možná důležitější postavou bude Pierre Bezuchov. Pierre je psaný francouzsky, Pierre, příjmením Bezuchov. A to je postava, která nám do určité míry tady splývá s názory autora. Protože je to hrdina, který sice se pohybuje v tom prostředí vojenském, v prostředí armády, který třeba i sám bojuje, ale je to člověk, který násilí neschvaluje. Stejně jako byla taková životní filozofie Lva Nikolájeviče Tolstého. Takže Andrej Bolkonský, Pierre Bezuchov, Napoleon, napoleonské války, román Vojna a mír. Aspoň stručně základy, které by se třeba mohly v didaktickém testu objevit. Trošku podrobněji se podíváme na román další, a to je Anna Karenina. Je to román, který vznikal několik let, byla to 70. léta 19. století, a je to román, jehož příběh je velmi tragický a možná trošinku některým z vás může připomenout román jiného realisty, a to román paní Bováriová, protože v obou případech je hlavní postavou ženská hrdinka, která je nešťastná ve svém manželství, která to nějakým způsobem se snaží řešit, a v obou případech to řešení potom je velmi tragické. Emma Bováriová, ta možná se nám zdála jako hrdinka taková velmi rozporuplná, kdy jsme nevěděli, jestli je spíše hrdinkou, které máme držet palce a kterou máme litovat a která je hrdinkou kladnou, anebo jestli tam převáží takové to, že to byla trošku rozmazlená žena, která neví, co chce. U Anny Kareniny, přestože ona také byla ženou, která byla nevěrná svému muži, která si našla milence, která se do svého milence zamilovala a dokonce s ním měla dítě, tak si myslím, že Anna Karenina bude hrdinkou mnohem jednoznačnější, ke které si čtenář dokáže vybudovat jakýsi kladný vztah, na rozdíl od Emmy Bováriové, která úplně sympatickou hrdinkou nebyla. Román Anna Karenina se odehrává v prostředí té ruské bohaté společnosti, ruské smetánky, ruských šlechtických rodin. Objevují se tam knížata, kněžny, princezny, takže celé je to zasazeno do prostředí tady těch starých šlechtických rodů, které ale zase samozřejmě tím pádem budou velmi dbát na nějakou tu vnější stránku toho, jak vypadá chování jejich členů na venek. Protože nejhorší by přece bylo, kdyby způsobili nějaký skandál, nebo kdyby se nechoval některý člen této rodiny tak, jak je přípustné a jak je vhodné pro vysoce postaveného člověka, který ze šlechtické rodiny pochází. A právě v této pokrytecké společnosti mezi takovými to lidmi se odehrává příběh, kdy
se jedná o příběhy tří takových partnerských párů, ale samozřejmě hlavní postavou tady bude Anna Karenina a její manžel a ty dva páry, partnerské nebo manželské, potom už budou spíše vedlejší, ale budou důležité také, protože každý z těch manželských párů ve finále jakoby skončí ten svůj život, život trošku jinak. Manželství Anny Kareniny skončí velmi tragicky, protože Anna Karenina nemůže, není jí dovoleno, aby svůj život prožila tak, jak chce. Další manželský pár nakonec skončí šťastně, protože začnou se jakoby věnovat jenom sami sobě, věnují se nějakým obyčejným věcem a láska, která možná na začátku toho vztahu chyběla, tak ona se tam pomalinku začne objevovat a ten pár nakonec skončí jako nejšťastnější ze všech. A potom je tam pár třetí, který podlehne takové té pokrytecké morálce společnosti kolem nich. A přestože spolu nejsou šťastní, přestože manžel je té ženě nevěrný, ona je z toho nešťastná, tak se rozhodnou, že v tom manželství se trvají, aby aspoň na oko tady ten jejich vztah vypadal šťastně. Kdybych se ale vrátila k té titulní postavě, k Anně Karenině, tak je to dáma z bohaté rodiny, která je provdaná za staršího muže, kterého ale moc nemiluje, nicméně mají spolu syna, kterého Anna Karenina ráda má, ale možná na začátku ani netuší, jak silný je její vztah k synovi, protože velmi často bývá, že v životě poznáme, co máme rádi až tehdy, když to ztratíme. Takže Anna Karenina žije ve svazku se svým manželem, to manželství je takové běžné, není tam žádná velká láska, ale není tam ani nic, co by ten svazek nějakým způsobem narušovalo. To se změní až v momentě, kdy Anna odjíždí za svým bratrem, který má nějaké právě trable se svojí manželkou, protože jí byl nevěrný a žádá Anu, aby mu pomohla s manželkou tady ten problém urovnat. Takže Anna přijíždí, té své švagrové domluví, nějakým způsobem se to uhladí, spraví, ale právě tady nastává důležitý okamžik, kdy se Anna potkává s hrabětem Vronským, což je muž, který, jak se ukáže, je její osudová láska. Oni se do sebe na první pohled zamilují, ale protože se Aně zdá nemožné, aby v nějakém takovém vztahu pokračovala, aby to podporovala, tak co nejrychleji odjíždí pryč, aby se s Vronským nevídala a doufá, že ta láska odejde a že se všechno vrátí do starých kolejí. Ale ten cit je tak silný, kdy Anna prostě nedokáže tady té lásce odolat a hlavně ani nedokáže být pokrytecká. Ona nechce to před tím manželem tajit a je připravená nechat se rozvést i za cenu, že si na ní všichni budou ukazovat, že se stane jakousi černou ovcí té společnosti a je odhodlaná, pokud Vronský by na toto přistoupil, že si prostě vezme ženu rozvedenou, tak ona je ochotná k tomu rozvodu svolit, za Vronského se třeba provdat, protože nechce žít ve lži, nechce lhát manželovi, nechce se přetvařovat ve společnosti, ale chce žít s mužem, kterého miluje a který je její největší životní láskou. Problém je ten, že manžel jí nechce dát svolení k rozvodu, protože on právě trvá na tom, aby to manželství na oko vypadalo tak, jak má, a že se Anna trápí, toho nezajímá, on prostě chce, aby se chovala tak, jak se slušně vychovaná manželka chovat má, aby nikdo nic nepoznal a aby navenek to manželství bylo v pořádku. Takže Anna se o to nějakou dobu snaží, ale poznává, že to nejde, že takto žít nemůže. Takže nakonec žije s Vronským někde na vesnici, mimo celou tu společnost, která ji zná, protože se jí všichni začali stranit, začali jí pomlouvat a Vronskému to bylo líto a přišlo mu jako nejlepší řešení odjet někam pryč.
Ovšem Anna samozřejmě se na vesnici nudí, je tam nešťastná, i když se jí narodí dcerka, tak o tu dcerku zájem nemá, protože poznává, že mnohem víc miluje svého prvního syna, kterého má s manželem, jenomže manžel se snaží Anu potrestat tím, že jí zakazuje s tím Serjoškou se stýkat, nedovolí jí, aby svého syna viděla a tímto se jí snaží dostat zpátky k sobě. Takže je to motiv, který možná velmi připomíná i současné nějaké takové manželské tahanice o děti, kdy se děti stávají rukojmími rodičů jednotlivých a takové ty rozvodové tahanice jsou velmi ošklivé. Takže možná něco podobného se objevuje i tady, už v tom 19. století. A Anna Karenina se dostává do velmi nezávidění hodné situace, kdy ona sama v jednom momentu říká, že je nešťastná proto, že stejně miluje dva lidi. Ona velmi miluje svého syna Serjožu, stejně silným citem miluje Vronského. Problém ale je, že je nemůže mít oba dva zaráz. Protože pokud by chtěla